Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V Železné Rudě se konaly první závody na pumptrackové dráze. Jelikož je tato disciplína o takzvaném pumpování, nesměli jezdci šlapat ani se odrážet. Dráha byla v areálu za tratí otevřena v loňském roce. Je volně přístupná pro veřejnost. Kdykoliv je tedy možné tu trénovat své dovednosti. Viděli jsme, že to má veliký úspěch mezi mládeží, tak jsme řekli, že uděláme to, že tady v tom budou moct vlastně i závodit, takže dneska se tady v kategoriích koloběžky, skateboardy, kola utkají o věcní ceny od našich partnerů. Organizátorem je tady místní skupina Harakiri Gang a město Železná Ruda. No a uvidíme, jak se to bude líbit. Za mnou vidíte, že tady účastníků je spousty, jsou tady desítky dětí i dospělých. Přijeli z celé republiky, koukali jsme, takže si myslím, že to bude pěkný den. Systém tohohle závodu je vlastně, jak se říká, pump track, takže pumpuj. Primárně jde o to, nebo vzniklo to v tom, že ty závodníci by neměli šlapat při tom závodu. Na začátku můžou dvakrát šlápnout a pak by celou trať měli projet jenom pomocí těch vln a jenom pumpováním a nabírat postupně rychlost. Ty nejmenší budou samozřejmě moc šlapat, na odrážedlech se odrážet. Ty úplně nejmenší pojedou jenom to vnitřní malý kolečko, který je tady vedle. A potom už ty větší, už od 7 let, tak pojedou malý kolečko a z toho plynule přejedou do velkého kolečka a projedou časomírou, takže pojedou malý kolečko a velký kolečko. I při takovémto sportu je potřeba dbát na bezpečnost. Povinnost je helma. Helma bez helmy do závodu nikdo nemůže, ale je samozřejmě lepší mít třeba i chrániče na kolena, protože přece jenom ten je to asfalt a když to někde uklouzne, tak je tady vidět, že ty kluci mají sedřený lokty, mají sedřený kolena, takže je lepší mít samozřejmě a třeba ještě rukavice, taky určitě jako doporučujeme. Takže bezpečnost samozřejmě jako je důležitá, ale je to spíš, když už se něco stane, tak je to většinou nějaký sedření klasický o asfalt. Velké díky patří tady v první řadě Filipovi a Richardovi Brožovým za to, že s tímto nápadem přišli a celou akci zorganizovali. Naše město se podílí na všech zajímavých cenách, takže závodníci si odnesou celou řadu nějakých drobností, ze kterých pevně věřím, že budou mít radost. Já si myslím, že tady to je, jak jsem říkal, takový testovací ročník, aby jsme si to vyzkoušeli. Nikdy jsme tadyhle ten typ závodu nedělali a já si myslím, že příští rok, že z toho začneme dělat tradici a příští rok budeme pokračovat. Do té doby je možné na dráze trénovat a to třeba i po setmění. Hlavně velká výhoda tady toho areálu je, že je to osvětlen, že kdokoliv sem přijede i večer, teď na podzim už bude zase jako dřív tma, tak tady kousíček pod náma je normálně knoflík, že když přijedete večer a je tma a jste tady sám, tak si můžete vy sám normálně rozsvítit a jezdit tady sám. Je tady kvalitní osvětlení, kdy to tady víceméně vypadá jako přes den, takže to využití tady je od vlastně roztaje sníh a než znovu napadne od rána do noci. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. To, co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro. No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.